Jen co skončí fotbalové euro, pozornost světového sportu se zaměří na Paříž, kde za 38 dní začnou olympijské hry a za 71 dní pak prakticky na stejných sportovištích odstartují hry paralympijské. V plaveckém bazénu určitě nebudou chybět znakařka Alexandra Borská a prsař Tadeáš Strašík. Hosté dnešních sportovních zpráv. Oba plavci mají jistou účast na blížících se paralympijských hrách. Tadeáš Strašík absolvuje už své druhé hry. V Tokiu obsadil 7. místo v závodě 100 metrů prsa a 8. místo na 200 polohového závodu. 24-letý člen Ústecké akademie plaveckých sportů má kvůli následkům dětské mozkové obrny menší míru spastického postižení a zhruba 70% ztrátu sluchu. Původně bylo pro Strašíka plavání spíše jako rehabilitační pomůcka, ale postupně se z toho stala životní vášeň, díky které získal například bronzovou medaili na evropských hrách juniorů. Poprvé se na paralympijských hrách představí Alexandra Borská. 16-letá závodnice vyzkoušela hodně sportů, například lukostřelbu, monosky, sledgeběžky nebo parapedalboarding a paralympiády se nejprve chtěla zúčastnit na handbajku. Nakonec se jí to podařilo v plavání, které zvládala už ve 2 letech, přestože se narodila s rozštěpem páteře a dalšími zdravotními problémy. Po chirurgických zákrocích, náročných léčbách, intenzivních rehabilitacích a neustálém tréninku se Borská vypracovala ve špičkovou světovou znakařku. A teď už Saša a Tadeáš ve studiu sportovních zpráv. Začínám takhle familiárně, protože jsme vlastně jedna rodina. Naši milí hosté a velmi sympatičtí, tak mají se mnou mnoho společného. Tak zaprvé jsme se všichni tři narodili v Ústí nad Labem. Všichni jsme tam plavali, já teda před 40 lety ve stejném bazénu, a vy plavete a tak úspěšně, že pojedete na paralympijské hry do Paříže. A navíc s Tadeášem mám společnou i vysokou školu, kterou on teď studuje, já už mám dávno za sebou. Takže ještě jednou hezký den. A když jsme tady hovořili o té cestě do Ústí nad Labem, vy jste, Tadeáši, to měl jednoduché, jste se tam narodil, asi jste tam zůstal, ale vy jste to měl složitější. Jak to vlastně bylo? Tak oba dva mý rodiče jsou z Děčína. Ale teďka tak bydlíme ve vesnici kousek od Litoměřic a já jsem se narodila v Ústí nad Labem. No a co se týče plavání, tak jste dost silnou část kariéry strávila v Praze na Strahově. Takže co jste tam vlastně hledala na Praze na Strahově a co jste tam asi nenašla, proto jste šla do Ústí? Tak já jsem začínala plavat v Litoměřicích, ale potom se mi dostala nabídka, že bych mohla trénovat v Praze v paraplavání Praha. Tady jsem ji přijela a 5 let jsem jezdila 3x až 5x týdně do Prahy, ale vzhledem tomu, že jsem chtěla na střední školu a nechtěla jsem na střední školu do Prahy, tak se mi díky Tadeášovi a díky Petru Týlovi se mi povedlo dostat do Ústí, do Ačkové skupiny a teďka jsem tam moc spokojená. Vy jste zmínila člověka, který má mnoho společného s vámi, vlastně i se mnou, protože když já jsem plavával v Ústí nad Labem, tak Petr Týl, jinak známý jako Gary, tak byl mým kolegou v bazénu, ale dotáhl to mnohem dál. Já jenom tak do finále, a my jste si dopověděl, byl reprezentantem dokonce a teď se teda stará o špičkové závodníky v plaveckém údíle, ústeckém údíle jsem chtěl říci, a včetně vás. Jak jste spokojeni s ním? Klidně buďte kritičtí. Tak myslím, že oba dva jsme, můžeme mluvit za oba, jsme oba dva spokojení. Myslím, že Gary je jedna z největších trenerských kapacit vlastně v České republice a vlastně za svůj výkon a za to, kde jsem, tak věřím, děkuju převážně jemu. Že? Já jsem ani nečekal jinou odpovědi, abych se do toho nepouštěl. Rozhodně jsme nechtěli hanět. A vy máte, předpokládám, podobnou zkušenost? Tak já jsem hrozně ráda, že protože to se mnou určitě nemá jednoduchý, potřebuju hodně právě promýšlení toho, jak to nějak uděláme, aby to fungovalo tak, jak my potřebujeme, co se týče techniky a tak. A má se mnou krásnou trpělivost a jsem hrozně ráda, že jsem se k němu dostala. U vás je známo, slyšel, že jste velká bojovnice. Ostatně celá ta kariéra tomu nasvědčuje. I váš život. A zároveň, ale se mi zdá, jste nerozhodná, ne? Teď žertuju. Zatímco Tadeáš prostě šel od začátku po sportovní stránce. Přes plavání, to byla nejprve ta rehabilitace, že jo, plavecká. A potom samotný trénink a sport, a vrcholový. Ve vašem případě těch sportů na začátku bylo strašně moc? Tak já jsem s plaváním začínala. Já plavu od nějakého roku a půl, možná 2. Ale potom tak se mi asi měsíc předtím, než jsem přešla do Prahy, tak se mi naskytla možnost začít jezdit na handbajku, začít závodit na handbajku.
A vzhledem tomu jsem do té doby moc, jako jsem sportovala hodně, ale nějak ne na vysoký úrovni a chtěla jsem sportovat hodně, tak to byla skvělá příležitost a já jsem ji vzala, ale úplně mě to tolik nenadchlo a teďka jsem se hrozně našla v tom plavání a baví mě to. No právě, že handbike vlastně měla být ta první disciplína, která vás dostane pod paralympijské kruhy, bychom tak nazvali, nebo tu standardku. Takže v čem nakonec pro vás ta pozice ve vodě byla lepší než na handbike? Tak určitě v tom, že v Česku tak není tak, nebo nebyla taková konkurence v těch juniorech a já jsem byla postavená v nějakých 12, 13 do té pozice, kdy jsem ještě nemohla na dospělácký závody, nic moc juniorského tady nebylo a v Česku tak jsem brala první místa už 2 roky. Takže jsem potom, a začala jsem se právě zlepšovat v tu dobu v plavání, takže jsem se tak nějak jako pomalinku přesunula k tomu plavání. Hráč, v vašem případě půjde na rozdíl zase vždycky, tak co se srovnávám, jak jinak. Tak na rozdíl od Saši, tak vy už budete mít druhou zkušenost v paralympijských hrách. Když se vrátíte dvě desátá, respektive do desítky, dvě místa, umístění, skvělá záležitost. Ale když se k tomu ještě vrátíte, tak co vás tam nejvíc nadchlo? Atmosféra nebo samotné závody? Tak pro mě ty paralympijské hry bylo vrcholem kariéry. Vlastně samozřejmě mistrovství světa je taky velká událost, ale přece jenom ty paralympijské hry jsou jakýmsi jakousi ceremonií toho sportu, jakási jako oslava. A i když vlastně to Tokio bylo poměrně dost okleštěné, jak už od diváky a vlastně i ty procesy tam byly dost omezené. Známých důvodů. Ano, tak vlastně jsem si to neskutečně užil a ta Paříž byla takovou tou velkou motivací, že si ty paralympijské hry chci vyzkoušet ještě jako na těch 100% bez omezení a vlastně v tomto Tokio bylo asi taková ta ochutnávka a vlastně ta Paříž doufám, že bude ještě lepší. No, mně se zdá, že bude, protože já jsem mimochodem byl také prsa, vlastně 100 metrů prsa jako hlavní trať a tam mě zaujalo, že zatímco v Tokiu, na paralympijských hrách, jste plaval stovku za 1.13 něco, tak teď už ji dáváte za 1.10. Tak já v té sezóně paralympijské jsem se dostal i na minutu 11, nicméně vlastně v té Paříži jsem se úplně, v tom Tokiu jsem se úplně napotkal s formou, takže tam to finále skončilo za 13, tam vlastně v tom Tokiu byly ty úspěšnější druhá disciplína 200 polohovka, takže doufám, že letos i ta stovka prsa vyjde na té velké akci. No a zase, tak u vás je to premiéra a to musí být obrovský zážitek pro 16-leté děvče. Tak. A možnost startovat na vrcholu. Je to pro mě hrozně velká čest a je to můj sen už od té doby, co mi bylo 10, jet přesně jako do Paříže, ne jako na nějakou paralympiádu, ale fakt do Paříže. A je to takový jako splnění toho dětského sne. A když jsem se to dozvěděla, že už to mám jako jasný, že jedu, tak to bylo něco neuvěřitelného, protože najednou všechna ta dřina od těch 10 let se zúročila a bylo to úplně úžasný. No a samozřejmě příprava na paralympijské hry je strašně náročná finančně, nejen tedy fyzicky, ale finančně. A vy máte zajímavé podporovatele, například oštěpaře Veselého, a které další? Oba dva teďka letos, tak nás podporuje Ústecký kraj a letos tak vzhledem tomu, že potřebujeme nový auto, tak vznikla díky nadaci Bigmat sbírka právě na auto. A tam se podílí jaký, kromě třeba Štěpáře Veselého, jaké osobnosti sportovní ještě? To vám teďka z hlavy neřeknu. To není podstatné, hlavně, že vás podporují, si myslím. No a na závěr ten cíl, že vy zejména máte srovnání, tak předpokládám, že co nejblíž těm medailovým postům. Tak určitě můj primární cíl je se dostat zejména do finále. A tam uvidím, pokusím se předvést to nejlepší, protože ta konkurence za ty 3 roky, hlavně na stovku, se neskutečně narostla, takže chci mít trošku střízlivější cíle, ale samozřejmě ve finále tam se může stát cokoliv a pokusím se o to nejlepší. No a u vás při premiéře? Tak já bych se chtěla na stovku znaka dostat do finále. Tak jako takový střízlivý cíl. No zatím jste pátá ve světovém žebříčku, takže proč ne? Uvidíme. My moc děkujeme za návštěvu ve studiu a držíme palce.
Děkujeme. Přípravě děkujeme. I potom v Paříži. Krásný den vám. Ale vám, vážení diváci, ještě ne, s vámi se ještě neloučím. Shodou okolností právě v těchto dnech pobývá v České republice Andrew Parsons, prezident Mezinárodního paralympijského výboru. A dnes dopoledne s ním Michal Dusík natočil rozhovor speciálně pro sportovní zprávy. Welcome in Czechia. What is the reason of your visit? Vidíte Česku? Proč jste tady? Navštívil jsem Národní paralympijský výbor a také Národní sportovní agenturu, abych pochopil, o co tady jde, abychom mohli lépe podporovat. Jak spokojen jste s tím směrem, kterým Český paralympijský výbor jde? Jsem opravdu nadšen. Mají správnou strukturu po mnoha letech. Mají teď vlastně strukturu podobnou, jako máme my, a to jim opravdu pomáhá, aby měli jasné role. A je vždycky dobré, aby ve sportu byla ta situace průhledná a také vědí, kam chtějí jít. Probrali jsme strategické plány, kde by chtěli být třeba v roce 2032, a my teď hledáme způsob, jak jim pomoci, aby se tam dostali. Jsem opravdu nadšený. Je to velmi profesionální organizace. Mají profesionální zaměstnance a mají hlavně skvělou vizi. Jak tedy chcete pomoci českým handicapovaným atletům? Jakýmkoliv způsobem to půjde. Chceme pomoci, aby Český paralympijský výbor byl ještě lepší organizací, aby tady třeba bylo víc velkých akcí. Chceme propojit Český paralympijský výbor s těmi správnými lidmi, s těmi správnými organizacemi v našem hnutí, tak aby mohli naplnit ty plány, které mají. Je spousta věcí, které můžeme udělat, a to je přesně, proč jsem tady. Abych pochopil, o co tady jde, a já ty informace přenesu k našemu týmu a můžeme vymyslet ten správný tým, jak podpořit Český paralympijský výbor. No a jaká je vaše vize třeba na dalších 50 let? Já myslím, že potřebujeme zlepšit to, co je mezi olympijskými a paralympijskými hrami, protože my jsme si jistí, že Paříž bude ta nejlepší paralympiáda, která kdy byla, ale potřebujeme být víc vidět i mezi hrami, jak udělat paralympijské hnutí více viditelné i mezi hrami. Potřebujeme mít lepší kalendář, potřebujeme mít více mistrovství světa, potřebujeme mít velké národní šampionáty. Jsme sportovní hnutí, ale zároveň chceme trošku změnit svět. Máme tu největší platformu na světě, to jsou paralympijské hry, jak ukázat lidi, že díky sportu se můžeme všichni propojit. Český paralympijský výbor a také Národní sportovní agentura mají společné heslo, že sport je pro všechny stejný. Já si myslím, že to je asi podobné, jako to jsou ty vaše plány. Přesně tak, mně se tahle kampaň hrozně líbí. Já jsem viděl nějaká videa, viděl jsem nějaké věci, mluvil jsem i se sportovci, kteří jsou v téhle kampani, a je to přesně ono. Je to stejný sport. Trošku jiný, někteří říkají adaptovaný sport, ale pořád je to atletika, plavání, basketbal, fotbal, cyklistika. A tohle jsou špičkoví sportovci. Je to pořád to samé, stejný sport. Možná s některými drobnými změnami, tak aby byl ten sport přístupný i pro některé handicapované sportovce, ale je to pořád stejný sport, a my chceme ten vzkaz, který bych tady chtěl nechat. Sledujte paralympijské hry, pokud můžete přijet do Paříže, přijďte, nebo sledujte na České televizi, a budou to stejní atleti, budou mít skvělé momenty, budete hrdí na české paralympijské atlety, je to skvělý sport, uvidíte medaile, a ta hymna, to prostě bude česká hymna, je stejná. Tak já jsem předně velmi potěšen, že Andrew, pan prezident Mezinárodního paralympijského výboru, zavítal k nám do České republiky. Vlastně strávil tady tři dny, nebo tráví tady tři dny, a my společně máme díky tomu spoustu šancí si prostě popovídat o těch tématech, které nás pálí. On se hodně zajímal o to, jak my tady fungujeme, jak jsme daleko v inkluzi, protože inkluze je na půdě Mezinárodního paralympijského výboru velmi žhavé téma.
a jak jsme daleko v přípravách na Paříž a obecně vlastně zajímal se o to, jak tady fungujeme. Takže to jsou všechno témata, které jsme probrali. Teď jsme tady společně na Národní sportovní agentuře, protože samozřejmě téma, které nás hodně pálí, tak jsou finance, které jdou do českého parasportu, takže Andrew představil vlastně model financování na té celosvětové úrovni právě zástupcům České sportovní agentury a opačně Česká národní sportovní agentura představila zase to, jak to děláme my tady. Takže si myslím, že ty jednání jsou plodná, já z nich mám velmi dobrý pocit a uvidíme, kam se dál posuneme. Tak určitě to je ocenění práce Českého paralympijského výboru. I v rámci toho jednání, které jsme s panem prezidentem měli, tak vlastně ocenil, řekl bych, i skokový posun vnímání Českého paralympijského výboru na mezinárodní scéně. To samé jsme potvrdili i my na úrovni České republiky, kde opravdu jsme zaznamenali pod vedením pana Sýkory velký posun fungování této organizace, která si jasně řekla o velký posun ve fungování a samozřejmě i respektování té mezinárodní autority, kdy tak jako na úrovni České republiky podporujeme ten princip inkluze sportu handicapovaných do sportu zdravých a samozřejmě snažíme se nastavit i my v rámci Národní sportovní agentury podporu handicapovaných sportovců, tak jako je podpora sportovců zdravých, kdy vlastně ta podpora klubů, svazů i třeba pořádání akcí je stejně strukturovaná jako podpora zdravých sportovců. Sportovní zprávy jsou na cílové pásce. Zbývá už jen rozloučení. Tak tedy hezký den a fanděte českým fotbalistům na ČT Sport. Užívejte si to.